Bouslavicích bylo přivítáno do řad obce několik nových občánků. Tato slavnostní chvíle se konala v obřadní síni místního obecního úřadu. Celkem vítáme dnes rekordní počet 29 nových občánků. Tolik občanků se už dlouho v naší obci Bouslavici nenarodilo a jsme tomu rádi. Rodiče a jejich ratolesti provázel celým ceremoniálem místostarosta a starosta obce Bouslavic. Dojemný okamžik podpořilo také hudební vystoupení. Po úvodních přáních byli rodiče vyzváni k podpisu do pamětní kroniky. Já bych chtěl hlavně popřát, aby noví občanci naší obce Bouslavice vyrůstali ve šťastné rodině a aby se podařilo rodičům z nich vychovat dobré lidi. V rámci této vzácné chvíle obdrželi z rukou starosty také krásné dárky od obce. Obec Bouslavice darovala novým občankům 1000 korun a takovou knížku jako na vzpomínku s kytičkou a podařilo se nám letos získat i sponzorský dar od firmy Kika. Myslím si, že je velice hodnotný a že rodiče z něj budou mít radost. Po upřímných gratulacích vystoupili starší kolegové malých občánků, kteří přišli přát s kytičkou básní a písní. Já za bílou kozičku, já za pejska kočičku. A tak všechno, co je kolem, volá. Z Bouslavic Markéta Aníková.